Architektura zoologických zahrad se proměňuje podobně jako běžná architektura. Vyvíjí se směrem k tomu, co bych nazval jako dehumanizací toho procesu, kdy zvířata jsou poznávána, vlastně stále víc víme o zvířatech a díky tomu je architektura zoologických zahrad bližší tomu přirozenému, těm přirozeným fyziologickým potřebám zvířat. To znamená, jestli žijou ve stádech, tak i v zoologických zahradách jsou stáda, jestli zvířata jsou samotářská, tak žijí jako samotáři. A tomu se přizpůsobuje ten návrh zoologických zahrad. Co se týče toho pohledu z hlediska toho návštěvníka, tak tam byly takové dva, tři milníky hlavní za poslední století, kdy základem toho, co dnes vidíme, je dílo Karla Hagenbecka z počátku 20. století. Potom přišla taková vlna těch větších výběhů a pohledů z těch cest. A třetí vlna je takzvaný princip vnoření, s kterým přišli Američané v 80. letech, kdy ty návštěvníci přicházejí do zoologické zahrady jako na návštěvu k těm zvířatům, která tam jsou doma.